Dobrý podvečer, vážení přátelé. Jsem rád, že jste se sešli opět ve velkém počtu a za to patří vám můj dík. Ten týden uběhne jako voda a tak co se stalo ten týden, co mě nazvedlo? Nazvedlo mě to tak, že velmi. A to byly zveřejněné odměny vedení čezu. Ten ředitel, který má asi čtvrt milionu měsíčně plat a ty nižší mají odstupňované dolů, tak dostal za loňský rok odměnu ve výši 30 uváděli jedny, jedny, jeden mainstream 35, jeden 34, řekněme 34 miliony korun. A celkově si na těchto odměnách za výsledky loňského roku rozdělilo to vedení Čezu 135 milionů korun. A to všechno v době, kdy nám neustále zdražují elektrický proud až do výšek takových, že mnohé rodiny je nemohou zaplatit. Já už jsem četl někde, protože začaly chodit teďka už ty zálohy. A lidi už poznali, co to je. Dostávám o tom maily, dostávám o tom SMSky. Takže jsem dostal třeba mail od SMSku, od nějaké paní důchodky, některá žije sama a dostala zálohu jenom o 1500 korun nižší, než má důchod. To znamená, že kdyby zaplatila jenom elektřinu, tak kde je voda, popelnice, kde jsou další poplatky nájemné, že jo, a tohle, a takže kde má žít brát na živovití. A tyhle ti lidé si nestydí dát takovéto odměny už k těm nehorázným platům, které mají. Konec konců, oni nejsou samotní. Takový ředitel z dvořák České televize, nebo i ten ředitel toho Čezu, ale další tyto polostátní organizace, tak si představ se, že mají mnohdy vyšší plat nežli prezident republiky. A to je a v podstatě říkají, že to je výsledky jejich podnikání. Pokud někdo tady vyrábí nějaký podnikatel vyrábí cokoliv od chleba přes nějaké kola nebo já nevím, co ještě. Tak to musí zainvestovat, vyrobit, prodat. Pokud prodává hodně, to znamená, že jeho výrobky jsou dobré a je úplně jedno, jestli jsou to kola, stoly a židle, nebo tedy nábytek, nebo postele, to je jedno. Ale takže tam asi dávají. To jsou lidé, kteří si za svou práci, která se prodává, a čím více se prodává, tím. Se ti lidé mají líp, tak je to naprosto v pořádku. Ale aby si přidávali takovéhle nerhorázné peníze v době, kdy cena elektřiny leze tak nahoru, že pro, už i pro střední třídu bude problém to poplatit, to znamená, že nastanou dvě záležitosti. Já už jsem o tom četl nějaké analýzy. Za prvé, lidé začnou šetřit na odběru elektrické energie tak drastickým způsobem, jako se třeba šetřila elektrická energie v době zavádění v, České, v Česko, ten, ještě v Rakousku, Uhersku a v Mladé České republice, Československé republice. Protože já to vím od svých babičky a dědy, kteří říkali, že ta elektrika byla dobrá, ale tak drahá, že v podstatě si večer ani rozsvítili, jenom než se uměli a hned zhasli, protože by to neuplatili. A ještě v 50. letech jako kluk, když jsem chodil k babičce na místo do družiny, protože se mi to tam nelíbilo, tak babička vedla vedle té družiny, já jsem vždycky přelez plot a byl jsem tam, takže tam, mě tam přestali rodiče dávat, protože jsem byl stejně u babičky na, na, na zahradě a doma. Tak si pamatuju, že večer, když jsem si tam přišel na něco dobrého, nebo jsem lítal, běhal s dětma a dělali jsme všelijaké skopičiny, tak jsem se vždycky u večer stavěl u babičky, tak děda pustil rádio pouze na zprávy v 7 hodin, které byly asi 20 minut, pak to rádio vypnul a svítili jenom jednou lampičkou. A já jsem říkal, tědo, proč si nerozsvítíte lampu nahoře, aby si, jste si mohli třeba číst, jako to děláme doma. A děda mi říkal, protože elektrika je tak drahá a my máme nízké důchody. Jenom řeknu, že babička byla celý život soukromnice, do 53. roku ji nechali obchod, měla konzum, takový, takový konzum zkrátka, že se tam prodávalo všechno od potravin přes mlíko, od uzeniny, maso tam neměla, ale ty už síry a tohle to všechno. A v to až v 50. roce, a takže potom tam byla zaměstnaná ve svým vlastním obchodě jako prodavačka, nešla za rok do důchodu a za ten rok, co pracovala jako zaměstnanec, a to odváděla daně, jako každý jiný člověk, podle tehdejších předpisů, taky Prosím pěkně, vyměřili důchod 168 korun. A já si pamatuju, že Ovička vždycky říkala, že kdyby si svítili doma, takže by ta elektrika, by na ní nestačil celý její důchod. Takže by museli platit víc než těch 168 korun. Tak to je jeden scénář, který tady v té analýze jsem se dočetl, že lidi začnou opravdu hodně šetřit. A druhá věc je, že se budou určitě množit, a prognozovali to tam ty odborníci, určitě se budou množit černé odběry elektřiny, ale také plynu. A já se o tom budu bavit ve čtvrtek s panem Beranem, což je energetický odborník, ale já jsem se tam v té analýze dočetl, že už teď ty firmy, které distribují tu elektriku, takže už teď posilují kontrolní orgány, které mají přístroje a hledají ty černé odběry, protože čekají, že to bude vysoký, vysoký nárůst. A oni si dávají takovéto odměny. Všude v okolních státech, v polském a maďarském počínají, ale v rakouském, v západní Evropa, se vlády snaží zastropovat ceny. A to nejenom ceny energií, pohoných hmot, ale i potravin, protože i potraviny lezou nahoru. Dočetl jsem se v jiné informaci na mainstreamu, prosím, že Česká republika je druhá v pořadí nejvyšší, teda stát s nejvyšším zvyšováním cen všeho. Nejvíc se zvyšují ceny, myslím, že v Estonsku, a hned u nás, v ostatních západních státech, a Polsku a Maďarsku, tak, ale i na Slovensku, tak jsou ceny zastropované. U nás to nejde, protože my máme tak eurohujerskou vládu, která nedělá nic jiného, než to, co dostane nařízeno. No a samozřejmě, že dostane nařízeno, aby nám zatěla typec, tak nám ho tedy zatíná tato vláda Fialova. Takže to je opravdu něco, něco, příšerného. A přitom já jsem tady dostal, dostal několik mailů našich posluchačů, kteří se o tom zmiňují a říkají, proč teda, proč nevodejdeme z té energetické burzy. No, protože bychom museli mít vládu, jejíž premiér a ministři mají to se samozřejmě netýká těch ministryň a takovou vládu my nemáme. Takže my tady vyrobíme velmi lacinou energii, hned si ji tady distribujeme, protože ona nejde v žádných balíkách do nějakého Lípska, aby nám zase posílali zpátky, ne, to se tady rovnou do, do sítě k nám, jenom, že se spočítá ten odběr a my nesmíme platit jenom to, i samozřejmě s výdělkem, těm elektrárnám a distributorům, ale musíme platit na tu Lipskou burzu energetickou. Oni zaplatí ty ceny těm z toho, co my tam zaplatíme, těm, výbu, těm fabrikám, co to vyrábějí tu energii. No a samozřejmě větší část, větší část si nechají pro své akcionáře, a povětšinou to byl nejsilnějším akcionářem Lipské energetické burzy prosím penzijní fond Německa. Takže aby Němci důchody měli vysoké, mimochodem teďka tam, teďka tam docela podstatně zvýšili minimální mzdu, že kdybychom my tady měli tu takovou mzdu, jako mají ty Němci v přepoštu na koruny, tak bychom museli mít asi 80 až 100 tisíc korun a důchodci by měli asi 60 tisíc korun a přitom máme některé, některé komodity na našem trhu už dražší, než jsou v Německu. Například tou energi energii, elektrickou, plyn, ale i pohonné hmoty a další věci. A dneska jsem četl ještě velmi pro náš stát, to znamená i pro nás, pro lidi, velmi nepříznivou nepříznivou prognózu. Českou ekonomiku táhnou montovny. To je stará známá pravda a již e, ekonomové před drahnými lety varovali, tedy slušní ekonomové varovali před tím, aby se z České republiky nestala montovna cizích aut. Protože Škodovka patří Volkswagenu, takže jsme i ve Škodovce montovnou cizích aut a tvrdili, že při jakémkoliv výkivu HDP, při jakémkoliv ekonomickém výkivu, první, kdo začíná mít problémy, je právě automobilový průmysl, protože auta jsou v podstatě zbytným produktem. Když lidi nemají peníze, no, tak se nekupují auta. A navíc ještě k tomu teďka máme tu násilím hnanou elektromobilitu, takže se stává, že naše autobazary jsou opravdu útokem cizích překupníků, kteří kupují naše, naše normální auta a voz, vozí to pryč. A druhá věc je, že ty ojetiny dneska stojí ten normálních aut, teda podotýkám na benzín a na naftu, tak že trhají rekordy. Protože ty nové auty, auta s těmi všemi vymoženostmi, tak ty už v podstatě člověku nenechají, aby si ani užil té jízdy. A můžu vám říct, že mě to v těch autech ne, nebaví a nechci takové auto. Kdybych na něj měl, tak bych ho nechtěl. Já mám staré auto, takové, jaké jsem byl celý, celý život zvyklý, a uh, už držuju ho tedy v perfektním stavu. A uh, nechci, nechtěl bych, ani, ani bych ty moderní auta nechtěl, a to nemluvím o elektromobilech, to už bych nechtěl vůbec. Takže právě díky tomu všemu tady hrozí nejenom omezení, ale pozastavení automobilové výroby. A když si vezmeme, že automobilová výroba zaměstnává největší počet zaměstnanců v České republice, protože jsme montovnou těch aut, a to se týče i nákladáků, tak to bude velký, ale opravdu velký problém. A takže mě v tuto chvíli nenapadá nic jiného, než že jsem si vzpomněl, jak jsem se já, hlupák, v 90. 89. roce smál tomu komunistovi Štěpánovi, když tam tehdy v tom, já nevím, kde to byl, v nějaké v ČKD nebo v nějaké fabrice tam tehdy byl, a mluvil tam k těm dělníkům a říkal jim: Nevíte, co chcete. Budete cizinci ve vlastní zemi, budete otročit v montovnách, které budou patřit někomu jinému, a z našich velmi úrodných polí se stanou sklady. My budeme transitní skladová země, plná otroků a montoven. Já jsem mu tehdy smál. Lupák jeden. On měl pravdu. Už je napravdě boží. A byl to taky jeden jediný, který si odseděl nějaký trest. Nikdo jiný nebyl, nebyl zavřený. Takže to je další taková věc, která mě tady vadila. A teď tady ještě jednu věc, prosím pěkně. Hned na začátku našeho pořadu mám k vám prozbu a. Uh, jednu prozbu. A byl bych rád, kdybyste mi potom dali. Uh, je to v podstatě hádanka. A kdybyste mi mohli na tu hádanku poslat odpovědi. A ta hádanka zní a já si s ní ne, neumím poradit. Kdo je hloupější? Paní Pekarová anebo Adamová. Já nevím. Poraďte mi. Máte na to čas až do 11. hodiny. Tak a teď se vrátím k tomu, co jsem chtěl tady říct. Poslal mi, poslal mi dopis, nebo mail, to je opravdu obsažný mail, náš posluchač Kája, anebo Karel, a já mu za něj děkuju. A on tam má dotazy. On tam tvrdí, že pan Koller nadává, na, nebo uvádí o Babišovi, že to je zloděj a, a že nynější vláda v tom jenom pokračuje, ale jemu se zdá, že to byl jako dobrý premiér, za posled, nejlepší za posledních 31 let píše. Protože když pomine COVID, že tam byl ten schodek, ale to bylo uměle udělaný, tak když se odpočítává ten COVID, takže tam měl ten schodek velmi malý, asi 50 miliard. Přidal učitelům, lékařům, důchodcům a, a říká, že to, že, a že to nebylo těch 40 korun jako kalousek tehdy. A tady ještě píšem, že v pořád na něj bonzovali, především piráti v Bruselu a že se tam nic nedělo, takže pravděpodobně asi všechno je v pořádku. A takže proč tedy proč tedy pan Kolerná na toho Babiši tak nadává? A Já jsem si řekl, že musím post vysvětlit můj postoj. Víte, Rozdíl mezi Babišovou vládou a Fialovou vládou byl v tom, že Babiš aspoň v rámci demokracie a v rámci slušnosti a příslušnosti k českost, českému státu a národu, tak myslel i na český lid. Myslel i na nás, na obyčejný lidi. A celé jeho čtyřleté období premiérování se neslo v duchu lavírování. Já bych to napsal, že on čtyři roky tancoval mezi vejci. Na jednu stranu si musíme uvědomit, že on má největší investice v západní Evropě. Je nejv... má tam velký, velký úvěr, protože tam postavil největší fabriku v Evropě, teda v Evropské unii na umělá hnojiva v Německu. Takže on nemohl jít vyloženě proti Německu. Na druhou stranu nechtěl jít vyloženě proti, proti českým lidem a tak šel jak klavíroval. Takže na jednu stranu on se snažil pomáhat přidával těm lidem, to je pravda, i mě přidal, dal nějaké peníze na důchodu. Ale na druhou stranu byl to právě Babiš, který podepsal tu ostudnou půjčku 750 miliard eur, kdy podepsal za Českou republiku. A nemusel, nemusel podepsat. A podepsal, že budeme se podílet na jejím splácení. Přičemž z těch chvílí velkých peněz my jsme dostali jenom malinký odsyntek a ještě podmíněný nějakýma nesmyslama. O tom, jak na tom jsme s Evropskou uní, jsem říkal minulý týden, že my tam dodáváme šílené peníze a proto Evropská unie vznikla. A k tomu výčtu přes 2 biliony korun, který tam dostáváme za těch 8 let, co jsou ty, ty rozpočty na 8 let, to vždycky dělá Evropská unie, tak k těm jsem ještě nepočítal peníze, které musíme povinně platit do, jako příspěvek do NATO. Tam se jedná taky o nějaký ten asi 40 miliard. Ročně, ale nejsem si tím jistý, tak mi neberte, prosím, za slovo. Musíme tam platit, a tam v tom výčtu to tam nebylo uvedeno. Takže Babiš byl oproti Fialovi pro Českou republiku a pro českého člověka menším zlem. Menším zlem než je tenhle ten, tenhle ten kejvač a tenhle ten opravdu bruselský slouha. A teď jsem u toho. Na rozdíl od pana Kolera, já se domnívám a jsem přesvědčen o tom, že kdyby nebylo svinctva Rycheckého, kdyby nebylo neuvědomělosti českého voliče, kdy se zachoval v loni v říjnových volbách parlamentních jako tupé stádo a ještě jsou na to pišní, že bolili, volili, volili, srdcem a že se za to nestydí. Já jsem totiž doufal v těch volbách, že to, co předváděla ODS už před volbami, to a to o nemluvím o Fialovi, ten byl ticho, co předváděli piráti a stanaři, no a samozřejmě Pekarová, Adamová, a znova v tu otázku, nevím, která z nich je hloupější, tak bylo naprosto jasné, že jediné, co nás může zachránit od toho šíleného sešupu do chudoby, a to jsme netušili vůbec nic, vůbec nic, o válce, tak je vítězství koalice předpokládané ANO a SPD. Kdyby nebylo těch zahozených hlasů, tak tato koalice by měla většinu. Tidleti zrádci, tidleti Tidleti vrazi českého státu, hrobaři, by se k moci nedostali. A dostal jsem jeden vyhrůžný, je vyhrůžný ale ne, nadávající e, mail, proč já tady tvrdím, že český národ je zdegenerovaný? No protože kdyby nebyl, tak by si to lidi uvědomili, co se dostalo k moci a kam nás to povede. Teď oni nás zavlékají, ten Fiala nás zavléká do války, vážení přátelé. Pokud se z té války v Ukrajině vyvine něco většího, tak my budeme první na řadě Česká republika, protože patříme k těm nejhorším v Evropě vůbec. A proto jsem říkal, že český národ je ovčí národ, neprozřel ten podvod a nemluvím teď o voličích spolu, trikolo, o voličích spolu a, a toho pirátostanu ty by volili stejně. Já mluvím o těch, kteří volili, kteří volili ty strany milion hlasů. Milion hlasů dostali strany, které se nedostali do sněmovny. O těch mluvím. Kdyby se těch 300 tisíc, půl milionu hlasů, a já neříkám, že by to mělo dostat SPD, mohlo to dostat ano, aby mělo se SPD dohromady aspoň 101. Kdyby ti lidé trošičku ti voliči přemýšleli hlavou, tak by nemohli to házet stranám, jako byl volný blok, jako byl, byla trikolor a šlachta, který byl uměle vytvořen, jenom aby tady, aby tady se jako vlastenec. Člověk, který byl 30 let u 20 minimálně, koler říká 30, takže u policie ve vedoucích či u místech, proti korupční policie, a co udělal? obžaloval jednoho rytiga a ještě tak blbě, že ho, že ho pustili potom. A on se nám vysmívá. Jinak neudělal vůbec nic a najednou se začal pan Šlachta tvářit jako, jako jediný spravedlivý a bojovník proti, proti korupci. Ale že tady 20 nebo 30 let je to úplně jedno, neudělal vůbec nic jako šéf policajtů. To vody, voliči nevěděli, k těm já mluvím, těm, co volili, co volili těch milion propadlých hlasů. Takže já ne, nevěřím tomu, teda nejsem, nemám ten názor, jako nás posluchač Karel, který, a ne, já mu to nevyčítám, on jako důchodce má nízký důchod a dostal přidáno, takže dostal přidáno nejvíc od, od této vlády, tam od Babišovy vlády, žádný jiný před tím, těm důchodcům tak nepřidal. Jo, to je pravda. Já mu ten jeho názor neberu. Já neříkám, že byl babiš dobrá vláda a dobrý, ale bylo to menší zlo. A člověk si musí vybírat mezi velkým zlem a menším zlem. Rozumný člověk to umí zanalizovat. Rozumný člověk si to umí v té hlavě srovnat. A pak jde. A řekne si: udělám to tak, aby se mě to, co nás čeká, nejméně dotklo. A milion voličů milion voličů, milion hlasů, to naházelo v podstatě pěti kolce. Jinak se to říct nedá. A co o těch lidech, kteří podpořili těmi hlasy pěti To byli voliči, kteří se nemají za nic, za, za nic stydět? Já bych se styděl. Já osobně bych se styděl, když vidím, koho dostali, koho dostali k moci půl milionu hlasů, kdyby tam nespadlo. Tak jsme dneska, my bychom se stejně nemohli ubránit. My stejně nemůžeme vystoupit z Evropské unie ani z NATO. Kdyby jsme chtěli vystoupit z NATO, tak jsem na to vlítne a řekne, že tady byl vnitřní nepřítel že tady byla kontrarevoluce. I to co sakra známe se 68. roku. Snad si nemyslíte, že to NATO a Evropská unie a Spojené státy jsou něco jiného, než bývalý by sovětský svaz. Je to úplná stejná svinstvo, jako, jako, bylo, jako byl ten sovětský svaz, tak jsou tyhle tí. Oni potřebují dancovat země a nedělají nic jiného, jenomže za, za toho eh, RVHP jsme se měli podstatně líp, než se máme teď. Nebyli jsme tak drancovaní. Nechali nás krátka žít. Nechali nás nadávat. Ale nechali nás zpívat. Podívejte se, co, co, vzniklo za krásné filmy, které byly pod text, pod dvoj, jako dvojsmyslné, myslím, nemyslím teďka zprostě, ale, ale politicky. A oni prošli. A podívejte se dneska, co dávají. To je něco hrozného. A tam jsme se dostali naší vlastní videou. Takže ano, kdyby, kdyby nepropadl milion hlasů, kdyby se nedostala pětikolka k moci, tak bychom dneska měli zastropované ceny, tak bychom dneska měli menší ceny potravin, pohoných hmot, elektriky i plynu a úplně ideální by bylo, což vůbec u této vlády nehrozí, kdyby, ale ono to ani nehrozilo, zase na druhou stranu musím že se ani u babiši, on si to nemohl dovolit, právě proto, že měl ty podniky v Německu a byl zadlužený u západních bank takže ty by ho zlikvidovali. Ale mohli jsme přece jenom nějakým způsobem jednat. Tahle ta vláda dělá jenom to, co dostane Befel z toho Bruselu. A nebude to vůbec nic pěkného. Takže panovi Karlovi, já nejsem přesvědčený o tom, že byl, ačkoliv teďka jsem si tak zamyslel, pane Karle, On ten babiš opravdu pro ty lidi udělal od toho 89. roku nejvíc. Žádný jiný premiér pro ty lidi, obyčejné lidi, toho tolik neudělal. Ať už to byl, ať už to byl Klaus nebo Zeman, no nemluvím už o Topolánkovi a o těch dalších, ale vy asi máte pravdu. Když to tak vemu kolem a kolem, když si spočítám, kolik on přidal těm nejpotřebnějším, tak pro tyhle ty lidi, pro ty chudé lidi, by ten Babiš nejlepší. A právě proto mě štve, i když vím, že to není žádný lumen, je to gauner, ale proto mě štve, že ty volby dopadly tak, jak dopadly a že nám vládne to, co nám teď vládne. Takže to jsem chtěl vám dneska jenom říct, tohle to, protože, a zdravím pana pana Karla, ani nevím, odkud je, ale ten jeho docela dlouhý mail mě m, přinutil k zamýšlení. Tak tady mám hned... <laughs> Takže už vám první odpověď na, ten můj, na tu můj hádanku, na kterou si neumím poradit. Píše nám posluchač Jaromír. Dobrý den, ptáte se, jaký je rozdíl mezi pekarkou a Adamovkou? Žádný, obě jsou bebky. Pro západní a vlasti zrádné a s nimi celá pěti koalice. Takže obě jsou stejně velké blb, blbky. Takže děkuji za odpověď. Tak tady jsem dostal další nějaký mail. Teďka mi to přišlo. A já. Takže na Slovensku už je dobrovolná vojenská příprava. Príprava na pomoc. Ukrajině. Síla, odvaha, připravenost. Dobrovolná vojenská příprava, to znamená, že oni tam trénují dobrovolníky, který pošlou jako kanonen futr na Ukrajinu. Takže je to tak, je to, je to neštěstí a znova opakuji. Kdybych byl věřící, jakože nejsem, a uměl se modlit, jakože se neumím modlit, tak bych se modlil strašně moc za to, aby se ta příšerná válka v té, na té Ukrajině, aby se co nejdřív skončila, dokonce už americká strana radí Zelenskému, aby akceptovalo eh, územní požadavky Ruské federace, Krym stejně nedostane a Doněck a Luhansk taky ne, tak aby to zastavil to, zastavil to šílenství na druhou stranu Zelenský nechce a žádá víc a víc zbraní a modernější zbraně a peníze hlavně. Potřebuje 10 miliard dolarů měsíčně na vedení války. No a ještě jednu věc bych chtěl říct. Tady jsem se dočetl, že že Rusko brání vývozu ukrajinské, ukrajinské, pšenice, hlavně do Afriky, a zapomíná se tady náš mainstream, jestli to dělá schválně, nebo jestli jsou tak hloupí, to nevím, ale ty přístavy a celé pomalu, pomalu čtvrtka Černého moře je zaminovaná a nezaminovali to Rusové, ale Ukrajinci. A další věc, další věc, tady přepíše, že největším světovým vývozcem obilí je Ukrajina. Není to pravda. Není to pravda. Největším světovým vývozcem pšenice je Ruská federace. Pojď se lidi podívají do těch obchodních věstníků. Takže asi takhle. Tak píše mi paní posluchačka Iva. V řešení je toto. Jedna je hloupější než druhá. Srdečně, a hodně zdravý, srdečně zdravím a hodně zdraví přeju a děkuji za vysílání Iva z Prahy. Takže děkuji moc a já teď se podívám. A vážení přátelé, protože dneska jsem neměl tolik témat, kdybych si tady dělal, si povídal sám, tak můžete už volat. Já tady zapínám telefon a můžeme se věnovat až do 8 hodin a potom po přestávce až do 9 hodin v podstatě diskuzi. Takže já se podívám teďka na vaše, na vaše SMSky. Dobrý večer. Z ověřených zdrojů mám informaci, že nejblbější je Langšádlová, Luboš ze Slatinyan. Jo, pane Luboši, vy jste teda teď vytáhl těžký kalibr. Ano, paní Langšádlová, to je ta dáma, teďka nevím, jestli mám říct správně dáma, která opakovaně prohlásila, že by neváhala bombardovat Rusko atomovýma bombama. Jestli tohle to řekne ženská mimochodem, prosím vás, ona, která nemá v žádné válné vzdělání, tak je ministrině pro vědu a výzkum. To je asi takový, jako kdyby mě dali dělat ministra jaderné fyziky. Jo? Já vím o tom kulovaný, eh, kolikrát jsem dostával od posluchačů, proč tam nevím, nějakého toho jaderného fyzika a takový. A já říkám, já bych tady vypadal jak blbec, protože já o tom vůbec nevím nic. A nemám na to čas, abych si to pořádně naštudoval. Jinak, co jsou tady odborníci, tak ekonomové a vojáci, tak já si vždycky něco naštuduju, abych nevypadal jak pitomec. Ale o, paní Lankšádlová ví o vědě a o výzkumu asi tolik, co já opravdu o jaderní fyzice. Takže máte pravdu, pane Luboši, obě dvě Pekarovou a Adamovou předstihuje Langšárlová. To je pravda. Tak, další je semiska. Krásný podvečer, pane Vladimíre. Chtěl bych vám moc poděkovat za váš pořad dějiny a vláci Ruska. A chtěl bych se zeptat, co nás čeká nového tuto neděli. Váš věrný posluchač Tomáš Štefl z Jindřichova Hradce. Pane Tomáši, já už jsem to říkal i v tom posledním díle, pracuju na novém cyklu a myslím, že bude také zajímavý. Ten cyklus se jmenuje Nejstarší říše světa. A snažil jsem se dohledat informace opravdu o těch nejstarších, kromě jedné, protože ta je neověřená. Já jsem se dostal až k informaci o tom, že se objevily nějaké skalní města, které byly vědci odhadnuty na 15 000 let před naším letopočtem, že to vzniklo. Ovšem pak se zase objevily další věci, které to spochybňovaly a říkali, že to je asi 6 až 7 000 let. A 6 až 7 000 let před naším letopočtem vznikalo už tehdy několik říší, především Mezopotámii. Ale teď jsem se dozvěděl, já dozvěděl, jak jsem našel informace, že možná ještě starší civilizace měla název Elam. Takže o té se v prvním díle, v první části budu jenom zmiňovat, ale v těch dalších části si o, to, o této pravděpodobně nejstarší civilizaci budu zmiňovat podrobněji, protože jsem získal nějaké, nějaké materiály k tomu. Takže bude to nejstarší říše světa. No a měl jsem velký, vel, velké dilema. Já totiž strašně miluju lodě, ale strašně miluju středověké lodě, plachetnice. Když jsem, a mám o tom knížky, fotky, když jsem viděl ty sedmistěžňové klipry, tam já si nepamatuju teďka to jméno toho nejrychlejšího klipru, tak to bylo něco úžasného. To jsou, to jsou nádherné tvary, nádherné lodi. A my, když jsme byli naposledy u moře, tak jsme byli na polostově Pelješac a tam je asi 3-4 kilometry zátoka k pobřeží ostrova. Ježíš Maria, jak se to jmenuje, teďka mi to vypadlo. No, že oni Chorvati říkají, že to musí každý vidět, narodil se tam Marco Polo. E, no, já si vzpomenu. Tak e, tam právě byl pětistěžníkový klipr. Úzký, štíhlý, dlouhý, krásný, stál tam zakotvený. A ten byl tak nádherný, že jsem překonal strach. A se ženou jsme tam plavali, ty tři kilometry, nebo kolik to bylo, No a doplavali jsme tak, že jsme to měli jak opravdu před očima, jenomže pak už se ta voda změnila na takovou černou vodu, protože tam byla už velikánská hloubka, tam mezi je z zámořský parníky, a jsme se radši otočili a plavali zpátky. Takže, takže jsou to nádherné rodi a já je miluji opravdu, říkám, mám o tom hodně knížek, takže jsem bláhal mezi nejstaršími říšemi světa a mezi největšími námořními objevy a objevitelemi. To znamená, že až tento cyklus skončí, tak bude následovat právě ten cyklus o těch námořních, největších námořních objevech starověku a středověku. Tak, další dotaz. Dobrý večer vám přeje Irenan Gui. Odpověď proč? Adamová Pekarová je tatáž osoba. Stejného katastrofálního řázení řazení píše Irena. Paní Jenko, já jsem věděl, já to přece vím, to měl být vtip. Protože já totiž nemám rád tyto dvě jména. Jo, já, já jsem ze staré školy, u nás, když byla dáma třeba třikrát, čtyřikrát rozvedená, tak si tam vždycky e, brala jméno toho současného manžela a nebyly tam dvě jména. To by přišla moda ze západu, že jo, a, to bylo i mezi umělkyněmi. Buď si nechali staré umělecké jméno, podívejme se, jak dlouho spolu žil Josef Abraham a Libuška Šafránková a pořád jste slyšeli Abrahama Šafránková, i když úředně byla Abrahamová, že jo. Takže já jsem to právě br bral proto takhle. Takže já bych řekl, že Adamová je z levé strany a Pekarová je z pravé strany a obě dvě jsou tak hloupí, že se to někdy uvnitřku vždycky ty dvě hlouposti pomlátějí a vznikne z toho debilita. Asi tak. Tak tady máme. Dobrý večer, pane Vladimíre. Třicet let si stále volíme menší zlo a kam nás to dovedli, to je vše jen v lidech. Většině je úplně jedno, jak to tady vypadá a vždy se jen přizpůsobí a ohnou řbet. Nechci vybírat menší zlo, budeme volit Tomia a doufám, že nás bude dost, protože jinak se ještě budeme divit víc než teď. Lidé mají krátkou paměť a hlavně mají ještě co dát na dětem na talíř. Nechápu tu hloupost. Hezký večer vám všem a moc zdravím i touto cestou, paní Sonju. Monika a Luboš ze Slatíňan. Děkujeme moc, máte naprostou pravdu. Uh, ono totiž v té demokracii se jen, ale to je už od historie. Já mám tu historii rád, to víte. Já jsem se zajímal už taky o vznik historie, to znamená o starověké Řecko a Perikla. A on to už, Perikles, který vymyslel pojem demokracie, vládu lidu, demos, kratos, tak uh, už ten tvrdil, že to není dobrý systém, ale že to je to nejlepší, co dokázal vymyslet. A už od té doby, od, toho, od té doby Perikla, si tam ty lidé volili menší zlo, protože jen málo kdy, opravdu jen málo kdy se objeví, takový, taková osobnost a takový, řekl bych, vzor pro většinu lidí nebo pro část lidí, že ti lidi za ním půjdou. Opravdu za ním půjdou a budou ho volit z přesvědčení a ne jako menší zlo. Z 99% se volí vždycky menší zlo. A ono totiž to velké zlo a tenhle ten velký vůdce může být taky Velmi ošidný a nebezpečný. Podívejte se, jak v druhých německých fašistických volbách, jak dopadlo Německo. To si většinově volilo právě Führera. Takže ono to menší zlo předpokládá, že tam bude muset nastat nějaká koaliční dohoda. A já mám, abych se vám přiznal, tak já bych se nechtěl dožít toho, i když dneska už v podstatě je to takové, že by tady byla znova, jako v minulých režimu, vláda jedné strany. To znamená, že by některá strana dostala přes 50 a vláda by sama. I ty česáni sociální demokraci v době opoziční smlouvy tak vládly taky jednobarevná vláda, ale pod velmi přísnou kontrolou právě opoziční ODS. Ale pokud by získala některá stana, třeba 52, 53%, 50%, tak by to bylo ještě horší, než to je teď za té pětikolky, která tam má 108 poslanců. A podívejme se, jak to, jak to, jak to dělá. Naprosto kašle na všechny demokratické zásady, principy, zákony ústavy, ústavu, dělá, základní listinu práv a svobod, dělá to, co chce bez ohledu na všechno a bez pozvátka. Oni s námi už vyloženě pohrdají. Vyloženě s námi pohrdají. A je to naše vina, že jsme právě toto dopustili. Tak jdeme dál. Zdravím, pane kapele, nevíte, co je s panem Leošem Budským? Už dlouho vám nevolá do vysílání Radek z Moravy. Eh, pokud vím, tak Leoš Budský se, on neměl kde bydlet, protože on, jak bydlel s tím svým nevlastním otcem, tak tam byl ani nebyl přihlášený a ten nevlastní otec zemřel, když byl Leoš Budský na té operaci. Takže on byl v podstatě bezdomovec a pak se o něj na, na, na nějaký čas postaral eh, skvělý Drahoš, eh, kterému teďka už taky děkuju. no A teďka by měl pan Leoš Budský být někde, někde u Litoměřic a měl by, dostal tam nabídku s bydlením, aby se tam staral o nějakou farmu a já nevím, jestli má nebo nemá tam signál, to jako nevím. Takže to je jediné, co vím, protože on občas volá Soně nebo Sonja, sekundu má, volá jemu, ale já jako víc o tom nevím. Tak podíváme se na další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. Naprosto souhlasím s tím, co jste říkal o panu Babišovi a vlastně s vaší celkovou analýzou. Jsem už starší dáma, babička, pětnoučat a o to víc mě trápí, co a proč se tu, to děje. Je mi líto lidí, kteří nedokáží uvažovat a dávat si věci do souvislosti. Při volbách jsem volila správně a udělal jsem maximum pro nastávající generaci. Mám čisté svědomí. Zdraví, Mia z Moravy. Paní Mio. Já jsem taky volil podle mého nejlepšího svědomí a vědomí, ale volil jsem i rozumem. A můžu vám říct, že jsem se doslechl o tom, jak to vypadá mezi u lidí, důchodců, kteří se o nic nezajímají. Kteří se nezajímají, i když mají internet. Tak na tom internetu hledají, Bůh víc, ale ne, ne, nezískávají informace. A veškerý jejich zdroj informací je česká televize a mainstream. A tito lidé pro mě úplně, opravdu neuvěřitelně kopírují to, co jim ten masážní stroj jménem, jménem mainstreamová média, co jim nadspou do té Makovice. Oni tomu věří. Oni věří tomu, že všechno to, co tam zkrátka řekne Česká televize, Jakub Železný a pan Moravec a já nevím, kdo tam ještě vystupuje, já to tu televizi ani nepouštím, já si pouštím jenom v sobotu, většinou na staré české filmy, tak oni tomu věří. A pro tyhle ti lidé, tyhle ti lidé volili právě pěti koalici. Oni volili dokonce staří důchodci. Volili pěti koalici tu spolu. Volili tu, která je okradla o důchodové fondy, která jim připravila tak nízké důchody. Já to říkám tak, že nevědomí lidé volí a tleskají svým vlastním vrahům. Protože ti je pomalu, ale jistě ubíjejí. Ekonomicky, morálně a oni tomu tleskají. Víte, já jsem četl kdysi takové pojednání, e, napsal to spisovatel Bronfeld o Ezopovi, a nebyly to jenom Ezopovi bajky, které byly tam taky, ale bylo to jeho filozofie a jeho, jeho názory, které zachytávali různí ti psavci, co to ten klid zaznamenávali tak on říkal, a byl žil někdy 560 před naším letopočtem, tak on tam říkal jednu věc, že sen každého otrokáře je, když si porobí novou zemi, chce ji zotročit a zotročuje ji a ti místní obyvatelé mu ještě tleskají. Naprosto pravdivá slova i dnes. Naprosto pravdivá. Ty ti lidé, kteří nechtějí vědět, tak ti tleskají. A dokonce říkají, já bych na toho Putina hodil atomovou bombu. Oni si vůbec neuvědomují, co říkají. Neuvědomují. Jdeme dál. Markéta Adamová Pekarová se probrala v roce 2016 za Pekara. Takže asi svůj genetický potenciál a povahové vlastnosti měla už jako Adamová. Jedině, Jediné, že by manžel měl na ní takový zhoubný vliv, o čem pochybuji. Igor z Ostravy. A ještě doplňuji, že Tomáš Pekara je ajťák původem ze Slovenska. Nevím, jestli věděl, koho si bere. Zdraví Igor z Ostravy. A já jenom řeknu, že paní Adamová Pekarová, nevím, proč si tam nechává to Adamová, to se jmenuje jenom Pekary, tak na levé ruce nadloktí zevnitř ze strany má vytetované, arabsky vytetovaná nějaká písmena. A pak se profláklo od nějakého arabisty, který, když měla ruce nahoře a bylo to vidět, tak si přečetl to a říkal, a dokonce mi to napsal, a napsal tam i, jak se to čte, že to byly jména tří dětí arabsky, napsaných tří dětí arabských dětí. Protože ona ta Adamová, když ještě nebyla pekary, no, on byla stejně, stejně inteligentní, jako je teď, tak ona vyštudovala naprosto zbytečnou školu, který, kde se ty tituly ty, ty nějak neuznávají, nějaká soukromá škola, kde se to kupuje většinou. Takže jí nezbylo nic jiného, než se snažit prodávat mobilní telefony a prodávala ty mobilní telefony u firmy, u firmy T-Mobile. No a protože byla velmi slabá prodejkyně, No tak tým obal se s ním musel rozloučit a tak ona nevěděla, co má dělat. No tak se na, přečetla prý, to mám prosím vás v tisku, a šla dělat nějakou operku někam do té Arábie, k těm muslimům, kde se starala právě o ty tři děti. No a aby se asi zavděčila těch, těm rodičům, tak si od toho místního arabského tatéra nechala v arabštině vytetovat na to na to vnitřní stranu toho nadloktí, to znamená odpaždí k, k lokti z vnitřní strany, co je u těla, tak si tam nechala vytetovat jména těch tří arabských dětí. Já si myslím, že to vypovídá o ovšem. Normální středoevropan, anebo Čech, by tohleto přeci nikdy neudělal. Proč taky? Mezi náma řečeno, Teď asi naštu všechny příznivce tetování, jo? Já mám v rodině zeťáky tetovaný a, a vnučky jsou tetovaný a vnuci jsou tetovaný. Naštěstí dcery není tetovaná ani jedna, protože vědí, že bych řval jak Tiger. Já to totiž nesnáším. Já totiž tvrdím, že lidské tělo a lidská kůže je zázrak přírody sám o sobě, a nechápu, proč si mají tak nádherný zázrak přírody, ti lidé, tak zošklivit těmi nevratnými různými malůvkami. Já to zkrátka nechápu. A nelíbí se mi to. Tak, jdeme. No a o tom, že je ajťák, no, víte, zkrátka, řeknu to asi takhle. Ono se taky říká, že vždycky se najde nějaký trouba, který si veme blbku. Ono to asi platí. Ale to neznamená vůbec nic, že by nebyl schopný ajťák. Já ho neznám, toho pána. Ale umím si představit, že musí být velice submisivní. Protože tato ženská, tato ženská to je tak arrogantní, panovační stvoření, že kdykoliv ji vidím, jak tam sedí v ty sněmovně, na tom předsednickým křeslem, tak si vzpomenu maně na staré pověsti české a na Libuši a na to, co tam říkal ten starý jeden vladika. Běda mužům, kterým žena vládne. Mě, já mám ženský rád, ale tohle to není snad ani ženská. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Nevíte, prosím, kdo je vlastníkem Hory Říp? Naposledy to byla nějaká američanka. Děkuji, Emma. Pokud vím, tak já jsem nikdy nečetl o tom, že by Říp změnil majitele. A ta američanka, která to dostala jako náhradu za pozemky, které tady kdysi měli, měla její rodiče, její předkové, no, no je to českého původu, američanka nebo já nevím, tak ona to dokonce nabízela k prodeji českému státu asi za 20 milionů korun. A český stát, konkrétně ústecký kraj, to odmítl a žádal, aby to převedla na ústecký kraj celou horu Říp za symbolickou částku jedné koruny. No a to ona odmítla a od té doby nevím, že by se změnil majitel. Takže já si myslím, že Hora říp patří v podstatě pořád té americké majitelce, ale popravdě řečeno, ono to není vůbec nic nového, ono už je to řada let. A pokud vím, tak se tam vůbec nic nezakazuje, a hora říp funguje tak, jako fungovala třeba, třeba za minulého režimu, kdy byla státní. No a smutné na tom je, že kopec nebo hora sobka bývala která je přímo spjatá se vznikem naší státnosti, takže vůbec někdo mohl připustit a dopustit, aby nebyla českého státu. Jestliže máme tady, prosím pěkně, 4,2 miliardy korun na zbraně, které posíláme Ukrajině, tak mi nikdo nebude říkat, že bychom neměli těch 20 milionů, abychom mohli skoupit horu říp zpátky do českých rukou. Tak, vážení přátelé, máme 20. hodinu, my si dáme teď čtvrthodinku přestávku, pustíme si pár, nebo já pustím pár písniček, no a samozřejmě ve čtvrt na devět se zase ozvu a budu pokračovat a samozřejmě, teda sms je tady poměrně dost, ale samozřejmě budu rád, když i zavoláte. Takže to by bylo o té první hodině asi všechno. Děkuji za pozornost a ve na se opět uslyšíme. Je po přestávce a já jsem zase tady. Teď mi přišla na moji otázku odpověď mailem, takže od paní posluchačky Darji, takže nápis zapeklitá otázka. Vážený pane kapele, položil jste otázku velmi zapeklitou, ale Ostrava se shodla na tom, že dají si tyto pochybného charakteru osoby k obědu hovězí, dá se to brát jako kanibalismus. Skvělý, děkuji, moc se mi to líbilo. Děkuji vám za vaši práci a výborné pořady a přeji do dalších let vše nejlepší a hodně sil. Takže paní Darie, moc děkujeme a je to výborná odpověď, protože to mě nenapadlo, že bychom taky mohli tady nastolit téma kanibalismu. Děkuji moc. Tak, mám tady další otázku SMS-kou. Dobrý večer. Jak se vyvíjí vaše kauza? Ptá se posluchačka Jarmila. Paní Jarmilo, <coughs> Sonja Zikundová byla minulý týden na výslechu. Byla z toho docela špatná, protože dvě noci nemohla spát. Ono to je Ono to je vždycky nervo, jako útok na nervy. Takže jsem tam s ní jel do Prahy. Samozřejmě byla, byl u toho výslechu na té centrále proti organizovanému zločinu, který nás vyšetřuje, tak byla správníkem naším, kterého jsme i díky vám zaplatili. No a samozřejmě tam. Se řídila přesně radami, které jí právník dal. No a v tom prohlášení se mi líbilo, že řekla: Za Zaprvé, říkala, že s těmi dvěmi, dvěma vyšetřovateli, že tam byla ta šéfová, ta rada, policejní rada, Zlata Pálfiová, a pak tam byl ještě jeden, který tam jenom seděl asi, aby hlídal. Takže když se na ně dívala, tak si ma neskonale pohrdala. A řekla tam jednu krásnou větu, jak mi potom ji vysvětlovala, protože já jsem ji tam sněšel, abych ji podpořil, ale dovnitř jsem nesměl, takže jsem celý ten výslech eh, čekal venku před tou budovou na Perštíně. Toho, to je, je to ohromná budova. A je tam prej, jak jsem se dověděl, snad 300 policajtů, kteří se nedělají ne, ne, nic jiného, než odposlouchávají a stíhají lidi za názory. No a Sonja jim tam během toho svého jediného vyjádření řekla, že jí to připadá jako v 89. na národní třídě, která je hned vedle, když tam za názor mlátili lidi. A oni teď za názor stíhají a obvinují další nevinné lidi. Takže další ta, e, pokračování by to mělo být někdy v červenci, kdyby mělo být seznamování se právního zástupce, ne, kanceláře, která nás zastupuje, e, s, se spisem. To znamená s tím, co tam všechno o nás napsali. Oni na to mají právo, já teda nevím, jestli u toho budeme moc bejt. A proč tam byla Sonja Zikmundová? No, protože je předsedkyně spolku Svobodné rádio. Já jsem sice statutární zástupce, že mám právo mluvit za rádio, ale jak mi bylo řečeno touto vyšetřovatelkou, mezi náma řečeno, kdybych měl takovou deženu doma, tak uh, skočím pod vlak. A uh, tak mi bylo řečeno, že jestliže jsem jako fyzická osoba obviněn, tak ve stejné záležitosti nemohu vystupovat jako zástupce toho, té právnické osoby, tedy spolku Sobodné rádio. No a proto tedy musela tam jít k tomu výslechu i Sonja. No a nedivte se, já jsem teda, když jsem tam šel úplně poprvně, tak jsem byl taky nervózní, ale ne z toho, že jdu k policajtům na výslech. Já jsem na to zvyklý, protože já už jsem tam byl asi 18krát za celý svůj život, kvůli politice, kvůli, kvůli práci, novinařině. Jak v minulém režimu, tak teďka. No tak osmnáctkrát ne, ale no přes deset určitě. Já jsem byl nervózní z toho, že jsem nevěděl, jak se tam dostat, protože já do té Prahy moc nejezdím, já ji nemám rád, dopravu už vůbec ne. Takže já jsem tehdy, když jsem tam jel poprvé, tak jsem byl nervózní z toho, jak se tam dostanu. Takže mi tam Sonja odvezla autem a tam mě vysadila přímo tam na ten národní. No a zpátky jsem jel metrem na Zličín, na Konečnou, kde pro mě přijela zase. A můžu vám říct, že jsem jel poprvně metrem sám. Protože já tím metrem nejezdím, neumím to, neznám to. A když už jsme někam jeli na nějakou akci nebo na nějaké jednání, tak je vždycky se mnou jela Sonja, která to metro jako, jako Pražanda zná. No a tentokrát já jsem měl úplně poprvně, takže jsem si musel dávat velký pozor, abych si nesedl do opačného vlaku a musel jsem to hlídat. No, dopadlo to dobře, trefil jsem. <laughs> takže teď už je to úplně v pohodě. No a uvidíme v tom červenci, jestli jestli u toho budeme moci být. Já se, ještě jsme se dohodli s právníkem, že si dáme vědět. Takže do teď, do července, a nevím, do kolikátého bychom měli mít kryt. Ovšem, to je otázka jenom toho UONCZ, tedy Ústa, Úřad pro odhalování organizovaného zločinu protiteroristický a protiextremistickým ale zároveň se na nás vrhli kriminálka z Brandýsa, kde já mám trvalé bydliště, ač tam nejsem. No a tam už prováděli kontrolu, jestli tam, máme inter, jestli tam je internet a jestli tam vysílá svobodné rádio Studio Beta. No a Bejvalka říkala, no nevysílá, protože tady internet není a on tady občas je jenom proto, že jsem kam byl 16 let v zastupitelstvu a to jsem tam musel mít bydliště trvalé. No tak zase odjeli. Tak nevím, jestli mě budou volat zase k výslechu nebo co tam z těch. Ty, ty. No a zatím se nám kromě jednoho jednoho e, případu neozvaláka kriminálka Skladna. Zkrátka a dobře, nebejt svobodného rádia, tak by kriminálka neměla asi co dělat, si myslím. A tenhle ten úřad proti teroristický taky ne. Tak jdeme na další otázku. E, dobrý den, pane Kapale. Tady posluchač Lubomír z Německa. Rád vás poslouchám. Máte v mnohem pravdu, ale taky v něčem s vámi nesouhlasím. No tak to je v pořádku. Určitě máte větší přehled v politice jako já, ale SPD s panem Okamorou tam byla přece s vládou pana Babiše. A co udělali? Nic. Oni teď pěkně mluví, ale to je vše. Ono se vždycky ukáže vše u hlasování a to byly stejné všichni na jedné lodi, kromě volného a bojka. Kdyby tam byli teď, tak jsem si jistý, že je, že by se, jsem si jistý, že je to vše naprosto stejné jako teď. No, tady pan posluchač Lubomír z Německa se opravdu, jak se přiznává, v politice nevyzná. Pane Lubomíre, v minulém volebním období byla Tomio Okamura a SPD ve sněmovně, ale byli v opozici. Ve vládě byla koalice, ano, pana Andreje Babiše, ČSSD, pana Hamáčka, s tichou podporou KSČM a hlasovací mašinérií pana Filipa Vojtěcha. SPD byla v opozici. Opozice znamená, že o vládních nařízeních nemůže rozhodovat, a většinu těch svinstev, ve většině těch svinstev, svinstvech, co tady tam ta minulá vláda dělala, byla SPD proti, hlasovala proti tomu. A dá se to najít v, v, ve sněmovním hlasování, tam mají archiv. Takže se velice mýlíte, že tam v té, v té vládě byla i SPD nebyla. Nebyla, jenomže Andrej Babiš, na rozdíl od Petra Fialy té dvojosoby pekarové adamové. No ona tam je ještě jedna taková podobná taková osoba. Ona je taková malá, taková, taková zubatá. No, a to je něco podobného. Obě tyto dámy tam měly právě, když byly v opozici tehdy tak měli plné u ústa řeči, jak by to všechno dělali na těch ministerstvech líbí, kdyby je pustili k tomu. No a když potom vyhráli volby, tak jedna jak druhá zjistili, že na ty ministerství jako ministrině, že by neměli vůbec, ale vůbec by na to neměli zkrátka. No a tak se uklidili do předsednictva a místo předsednictva sněmovny. Jo, takže není pravda, že u té vlády byla SPD. I jako opozice prosadila některé dobré návrhy, které šly a zákony, které šly ve prospěch lidí v této republice. Na rozdíl od pana Volného a Bojka, kteří tam dělali jenom teátr a vůbec nic. A nehledě na to, že pan Volný, kdyby byl normální, rozumný člověk, tak on byl zvolen za SPD. Není pravda, jak tvrdil, že byl zvolen proto, že ho tam lidi chtěli. On byl zvolen proto, že kandidoval za SPD a Tomio Okamoru. Proto byl zvolen. Jenomže on má tak, měl takové ambice, a to se u nás tady přiznal, přímo, přímo to řekl, že tady byl osobně, že má Takové ambice, až se z toho kolikrát sám bojí. No a on měl ambice buď ovládnout, absolutně ovládnout SPD, což se mu nepodařilo, tak chtěl rozbít SPD a chtěl získat 60 milionů korun pro svoji organizaci do, do Severomoravského kraje. Takže je naprosto zřejmé, že pan Volný tam nepodal podal tam asi tři návrhy, ale vůbec se to nedostalo ani na, ani se to nedostalo na program schůze, protože byl nezařazeným poslancem a s takovým se tam nikdo nebaví. Takže tam dělal teátr, tam že se tam rval a dělal tam, urvával tam, urval tam nějaké mikrofony. Mezi náma řečeno, tam u těch mikrofonů jsem sál při něm, protože i já vyznávám demokratické zásady, a ten předsedající, myslím, že se jmenoval Chvojka, že se zde neměl vůbec žádné právo, aby mu bral slovo. Jo, to je nedemokratické, nemá to oporu v ani v našem jednacím řádu, v našem zákonu, takže tam se mu vůbec nedivím, že se rozčílil. Ale na druhou stranu si podívejte, jaký to byl takový čestný člověk, že když se nedostal do sněmovny, tak se honem, honem hodil marot a kdyby to novináři nevyštrachali a nenapsali, tak by snad sosal z toho státu vysoké nemocenské, protože ta, se, pí, ta se odvíjí od příjmu, tak by snad sosal tyto peníze do dneska. Obdobně, když se to dověděli novináři, napsali to, zveřejnili to, tak pan Volný tu nemocnost ukončil a podle mého názoru by měl, ty peníze, které za ty, já nevím, asi tři měsíce nebo čtyři měsíce, ne, tak já nevím, kolik to bylo, tak by měl vrátit, protože pokud je člověk v do, jako ve stavu nemocných, tak má určité vycházky, většinou jsou to um, dvě do, hodiny dopoledne, dvě odpoledne, a on si po za celý dny jezdil po volebních mítincích, tak kdyby to udělal normální člověk a přišla na něj kontrola, tak o ty peníze přijde a ještě bude trestán. Takže a v hlasy pane Lubomíre z Německa, které dostal volný blok, dostali 1,33%, asi 74 tisíc hlasů, tak i těch 74 tisíc hlasů voličů pana Volného a jeho bloku, který nebyl jeho, ale byl paní Wolfové, která to má takovéto strany jenom jako podnikatelský záměr, tak kdyby tyto hlasy nedostal pan Volně, ale dostala SPD, tak by neměla, neměla současná pětikolka většinu. Hlavně, že, jak píšete, že jste rád, že jste volil tak, jak jste volil. Tak jdu dál. Pane Kapole, zdravím vás. Za socialismu byly obě babičky v domácnosti. Děda býval strojní zámečník, druhý stolař a nežili si nějak špatně v porovnání s Neškem. Děda poslouchal, poslouchal dráťák a říkal, ten Carter Regan to je svině, ale Rus se jich nebojí, má taky zbraně. Smáli jsme se a dnes vidím, že měl pravdu. Fiala s celou zločineckou bandou by měl čekat na signály při nejmenším v kriminále. Ach jo, kam jsme se to dohrabali? Moc zdravím, Blanka T. z Brna. Eh, můj děda, když přeběhl hned ze začátku druhé, první světové války v prvním nočním útoku, do kterého byl nasazený na ruské frontě, tak hned přeběhl k Rusům, protože říká, že nebude střílet na bratry Slovany. Oni jiným nevěřili, že ti lidé, co tam utíkali, protože tam nebyl sám, utekli hodně, tak rusové nevěřili, že to nejsou nasazení špioni a tak je tedy šouplí do, na siběř do toho gulagu. A nechovali se tam k ním zrovna dvakrát dobře. Děda měl štěstí, protože uměl krásně psát, rychle se naučil rusky a azbuku, takže tam potom nechodil dělat v létě i v zimě tu, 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 dřevo velký, nebezpečná práce, to byla hodně, jich tam zařvalo, těch e, zajaců, ale dělal jako písaře. A byl ale jeden z prvních, když tam přijel emisár e, Masaryka, myslím, že se jmenoval Dietrich, a e, chtěl, kdo spodpíše e, vstup do francouzských legií, tak děda byl první, který se tam při, přihlásil, a celkově byl 37., protože měl tu, to číslo 37. Ale přesto všechno říkal, že nemá na Rusy špatné vzpomínky. Byli tam dobří bachaři, kteří tyhle vojenské zajace v podstatě se k ním chovali kamarádsky a byli tam svině. Jako, jako všude. No a samozřejmě děda potom byl v odboji, můj strýc byl u partizánů, ten byl v těch pětnových dnech poměrně těžce raněn, měl doživotní následky. A děda tady koordinoval postup těch ruských vojsk, protože jediný tam uměl rusky z ty obce. Takže proti ním nic neměl, takže to asi měl taky pravdu, to, co tady Stepaní Blanko říkala. Dobrý den, pane Kapale. Už nemůžu na vašich stránkách najít článek, co dělali banderovci. Mohl byste ho zkusit znovu nahrát? Pavel Masášep. Já nevím, jaký článek. Nevím, musíte to upřesnit, pane, pane Pavle. Protože já teďka nevím, co se jedná těch pořadů. V tom archivu máme už asi 8 nebo 10 tisíc, takže já si nemůžu pamatovat a nepamatuju všechno, co tam bylo. Tak mi to nějak upřesněte, ale my z toho archivu nic nevindaváme. Takže to tam musí být, jenom to asi někam zapadlo, to nevím. Tak jdeme dál. Pan Babiše je byl po, provinné, po, byl pro povinné očkování, neschopen naslouchání jiných názorů a hlavně vydíratelný a tudíž pro politiku obyčejných lidí nepřijatelný. On je neschopný vzepřít se. Pan Koler má podle mě pravdu. Zdraví vás všechny táně z radce. Ano, pan Babiš je aspeňák, naprosto souhlasím. To, že to je zbabělec a nevzepře se, to vím taky. A, eh, pro, ale pro obyčejné lidi, paní Táňo, vzpomeňte si jenom, já jsem nikdy o žádného premiéra nedostal přidáno k důchodu tolik jako od Babiše. A vzpomeňte si, že byl vydělatelný bez, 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 pochyby. Já tvrdím, že Babiš není žádný, žádný spasitel, je to, je to stejný, eurohujer, ale přece jenom, přece jenom dělal za tu svoji, podobu po z té svoji vlády, kromě svinstev pro Evropskou unii, tak dělal přece jenom lepší politiku pro lidi, než dělá ta vláda. Tato vláda je podle mého názoru je nejhorší vládou, a to mám na mysli i protektorát, od roku 1918, od vzniku Československa. Tak. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale, co říkáte na polského prezidenta Dudu a na pana Zelenského, co udělali podle nich to geniální a podle mezinárodního práva nám na mě to dělá dojem, že jim hrabe. Mějte se hezký, Hodně zdraví, Jana Sklatov. Oni máte země na mysli to, co vymyslel Duda se Zelenským, a to je ta Česko-Ukrajinská unie, kdy v podstatě Zelenský souhlasil s tím, že by Poláci měli všechna práva na území Ukrajiny, jako mají ukrajinští občané. Na druhou stranu, ukrajinští občané by neměli například volební právo v Polsku, ale současně by to znamenalo, kdyby tato unie byla podepsaná, tak by to současně znamenalo, že by automaticky se Ukrajina stala součástí Evropské unie a NATO. Jenomže k tomuto, aby touto, s tímto spojenectvím, touto unii, co vymyslel Duda a a Zelenský, tak to je zásah do struktur Evropské unie a NATO a ten je podmíněn, ten je podmíněn s souhlasem všech členských států. A už Viktor Orbán jasně prohlásil, ale řekli to i řekové, a ještě někdo to řekl z, EU, z NATO, že by to vetovali, takže zatím to utichlo, ale znamenalo by to, když, vemte si, že Ukrajinců je 40 milionů, ono jich tam nebude už tolik třeba, ono jich bylo asi 50, ale už asi 10 nebo 12 milionů Ukrajinců trvale uteklo, protože ty, co jsou tady u nás, ty se do té rozbité země nejchudší v Evropě se vracet nebudou, to je celkem jasné. Ale bylo by to v podstatě stát, který by byl nebo soustátí Unie konfederace, já nevím, jak by to vypadalo, tak by to bylo v podstatě lidnaté tak, jako je Německo. A vemte si jenom, jak Polsko si vydobilo tím, že jich je přes 40 milionů, daleko větší výhody v Evropské unii, než měla Česká republika. S náma vydrbávají a zametají, ze spolákama Polákama ne, Protože to je přece jenom poměrně velký stát. A ta Evropská unie a Evropská komise má z těch států velkých přece jenom trošičku obavy. To je za prvé. A za druhé, stále tady, pravda, jenom na papíře, existuje Vyšegrádská čtyřka. A teď si představte, že kdyby se ta Vyšegrádská čtyřka, to je čistě jenom teorie a spekulace, to znamená Česko, Slovensko, Maďarsko a Polsko, spojilo i s Ukrajinou, tak by to byla veliká síla, kterou by Evropská komisa a Unie musela akceptovat a respektovat. No a tak proto to utichlo a já jsem rád, že to utichlo, protože jak Zelenského, tak Dudu vede jedna touha, to je zničení Ruské federace. U Zelenského to je čirá nenávist a u Dudy, to je letitý, několik set let trvající nenávist mezi Ruskem a Polskem. Takže já jsem rád, že, eh, že to neprošlo a zatím neprojde. A paní Janu, ono jim nehrabe. Oni opravdu chtějí zničit, chtějí zničit tu Ruskou federaci. A kdo zná dějiny, tak ví, že Rusko, Rusko jako takové, jako impérium, carské impérium a potom sovětský svaz, teďka Ruskou federaci, tak už 200 let chtějí zničit především anglosasové. A kvůli ním vyprovokovávali třeba nenávist válku a války třeba Poláků proti Rusům. To všechno šlo s dílem tajných služeb angličanů ze začátku a potom i američanů. Takže ono jim nehrabe. Oni chtěli, měli tenhle cíl. Tak hrabe jim z pozice naš, našeho, protože pro nás by to neznamenalo vůbec nic dobrého. Tak dobrý večer. Do doby, co jsem se dozvěděl o vašem rádiu, neposlouchám jiné. Pro mě velice poučné očkování odmítám, volím SPD, věřím v potrestání nynějších vlasti zrádců. Nyní bych se zajímal, kam plynou jejich zisky, aby se zodpovídali za to, co nyní provádějí. Klíče jsem oprášil a udělám, udělám vše pro naše vnoučata. Marek Pelant, 63. Pane Marku, jestli můžu poradit, tak oprašte klíče, ale aspoň 32. Protože ty klíče odbytu, to je málo. Ta 32, ten klíč 32, to už Přece jenom má daleko větší váhu. Řekl bych, je to silnější argument. No, a mě by zajímalo, ale. A proto je ten nouzový stav? Aby se vláda nemusela sněmovně spovídat. Nic jiného to není. Mě by zajímalo, z jakého. z jaké kapitoly? Odkud? Vzala paní ministrině války Černochová nejdřív 3,5 miliardy na první dodávky zbraní, a teď vláda odsouhlasila dodávku dalších za 700 milionů, to znamená, to je 4,2 miliardy korun. Tak z komu to sebere? bere? A nebo to zase zadluží? Měli by se jednou zodpovídat. Přesně tak. Já doufám, že k tomu jednou dojde. Víte, oni ty dějiny. Se vlečou. Vemte si, jak dlouho trvaly e, takové ty protilidové režimy. Některé trvaly hrozně moc dlouho, ale nakonec ta pravda přece jenom prorazila, lidi prozřeli, a změnilo se to. Já teď nevím, jak dlouho bude trvat tohleto. Ale mám ohromné obavy, že pokud se prosadí korespondenční hlasování, takže se těch lidí, těch vší, co tam teďka sedějí, těch žab na prameni, že se hned tak nezbavíme. A Bůh ví, co na nás ještě chystají. Pokud já vím, tak přece NV, VHO už teď dělá manuály, že bez toho, aby o tom rozhodovali národní státy, nařídí v rámci světové zdravotní organizace povinné očkování proti něčemu, co ani ještě není. A oni už mají vakcíny, už se to kupuje, náš ministr koupil to urválek taky, teda válek. Takže to opravdu znova obnověj. A co se týče toho, jak jsem neodpověděl na tu otázku předešle, předešlou, že Babiš byl povinné očkování, tak samozřejmě toho stálo moc a moc hlasů. Protože kdyby se proti tomu postavil, a jediné SPD bylo proti tomu, jinak všechny ostatní strany, včetně ty pětikolky a na komunistů, všichni byli proto. No a podívejme se na pana prezidenta Miloše Zemana, který prohlásil, když to padlo, to povinné očkování jako neústavní a nezákonné, takže je velká škoda, že to o povinné očkování neproběhlo. A vedle v Rakousku to povinné očkování bylo, byly tam drakonické pokuty. A pokud mám informace, tak se někteří, kteří se nechtěli podvolit a nechtěli se nechávat navočkovat Bůh jakým Sajrajtem, který proti tomu COVIDu stejně vůbec nepomáhal, naopak, takže se nenechali očkovat soudili se, že, se, že nebudou platit ty pokuty, no a některé, byli tam některé i vyhráli. Takže já se obávám, že si na nás Evropská komise v čele s paní Uršilou von der Leyen přichystá zase něco na podzim, eh, něco pěkného. Každopádně, ale já osobně teda se očkovat nedám, to by mě museli, to by mě museli očkovat násilím. Vážený pane Kapale, ještě k tomu tetování. Já jsem o trochu mladší než vy, a za minulého režimu to bylo znamení vězňů. Cery ani vnoučata to nemají, protože ví, že to nemám rád. Akorát, že je potom poznají. Děkuji, Milan, západní Čechy. Pane Milane, já jsem jako malý kluk, to mi bylo nějak 13, 14, tak jsem viděl, jak jsme lítali jako děti venku, protože tehdy jsme ještě byli nejraději venku mezi, mezi svými vrstevníky, tak jsem viděl nějakého tam staršího pána, který už byl v důchodu a říkal se o něm, že, že jezdil jako námořník, jako lodník na, na moři a on měl on měl na předlokti vytetovanou kotvu. A já jsem nevěděl, co to je, tak jsem se ptal táty a můj otec mi tehdy posadil a říkal mi, že dříve, když ještě byli plachetnice, takže ty námořníci, když bylo bez věcí, tak neměli co dělat, takže si začali právě dělat to tetování. No a druhá skupina lidí byli vězni. Takže on říkal, podle z toho tetování poznáš, jestli jsou to námořníci anebo vězni. Všichni, kdo se nechávají tetovat, tak jsou potom jasně identifikovatelní. Takže máte štěstí, že dcery ani vnoučata to nemají, pane Milane, ale moje dcery to taky nemají, to tetování. Vnoučata a jak vnučky, tak vnuci, tak ty to mají. A zeďáci Boba dva. Nechápu. Dobrý večer. Dnes jsem vám mailem poslal takovou vlastní satiru, ale ze skutečných událostí, že asi EU připravuje náhradu plynu v některých odvětvích, například v pohřebnictví, a testuje tzv. kremační elektroautobusy. Čímž by, jak se říká, zabila nejméně dvě mouky jednou ranou. Náhradu plynu v krematoriích eh, a větší rozšíření elektro nemobility. Bonus je v tom, že baterie takového kremačního autobusu ani nemusí být moc nabitá stihl se se na to kouknout, píše Jirka Spardovic, stihnul a je to právě fotka, jak tam je zaparkovaný právě ten elektrobus a hoří jak fagule. Takže tam někdo tam napsal, že to bude nová, nová krematorní technologie, že se ti, ti neboštíci, že se naskládají do těch elektroautobusů, oni chytnou a, a bude to pohřeb žehem. Tak, jdeme dál. Jen co se mi to tady objeví. Dobrý večer, pane Kapal. Vy jste nepochopil jednu věc, že volební procenta udělal počítač, proto to tak dopadlo. Kdyby to někdo zpětně zkontroval, to bychom se divili. Pozdravím, Kamil. Pane Kamile, já nejsem naivní. Já v té politice se pohybuju strašně dlouho. Je mi naprosto jasné, a říkal jsem to už i tady, že ty volby cinknuté byly a jsou. Ale nevěste, nevěste tomu, že ty strany, které se tam nedostaly, že dostali tolik hlasů, že jim byly sebrány, tak se to nedělá. To se dělá tak, že se čem těm stranám sebere jedno, dvě procenta, aby to tak netlouklo do očí. A ty se rozdělejí jinam. Takhle se například dostali v minulých volbách Piráti na stejnou úroveň jako SPD, protože jim tam byly přišoupnutý hlasy a tak, takový informace jsem dostával. Ale že kdyby tyhle manipulace nebyly, že bychom se divili, kdo by se tam dostal, tak uh, já tam o tom přesvědčený nejsem. Tam totiž to, ono to jde spočítat. Uh, dokonce tady se rozčiloval jeden náš posluchač, proč SPD nedalo podnět k přešetřování hlasů. Oni tam dali, mám takové, já se ho zeptám, to tady bude zejít, tak se na to zeptám, ale vím, že v minulých volbách dávali několik podnětů a vždycky jim to ten soud zamítnul. Stejně tak jako ve Spojených státech při volbě prezidenta Donald Trump a, a ty republikáni tam dávali celou řadu žalob a všechno jim to šmahem ty soudy zamítali, protože to bylo naplánované, že to tak musí dopadnout, že musí být vyhrát Biden. A u nás to bylo naplánované tak, že musí vyhrát pěti koalice a tak se dělalo všechno proto. Ale nevěřím, nevěřím, když si počíta, spočítáte ty výsledky těch voleb, tak že by tolik lidí, aby se tam dostali, volilo ČSSD, KSČM, Volný blok, anebo Trikoloru, Tomu nevěřím zkrátka. Ale volby jsou cinkané. Podle mého názoru jsou volby cinknuté od samého počátku, od 90. let. Protože vysvětlete mi, ale to by bylo na dlouhý povídání, jak se mohl v roce 2017 dostat do parlamentu z 18. místa Marek Benda, že by tam tolik lidí mu dalo, tam potřebovala, kolik desítek tisíc hlasů, aby přeskákal všechny. Je to nějaké podivné zkrátka. Tak, podíváme se na další sms -ku. Dobrý večer, pane Kapale. Dnes s vámi mnohem nesouhlasím. Volil jsem, Volný blok a vůbec si nepřípadám jako debil, jak nás nazýváte. Měli plné náměstí, se vším, co hlásali, jsem souhlasil. Oni jen nebyli úmyslně do sněmovny vpuštěni. Pětikolka byla předem zvolena nezávisle na hlasech. Pepa z Ostravy. Pavne Pepo, já celku chápu váš postoj, protože jste volil, volil jste volný blok, ale podíval jste se někdy na ta náměstí, co tam bylo za děti? Víte, ono něco jiného. Jsou lidi, kteří se přijdou ujíždět na náměstí, a něco jiného jsou volby. Já jsem to věděl, že se tam ten volný blok nedostane, že nemá takový potenciál, aby se tam dostal. Byl to všechno na vás podvod. Volnému bloku, panu Volnému osobně, vůbec nešlo o náš stát. Vůbec mu nešlo o to, aby jsme se tady měli dobře. Ono mu šlo jenom o jediné, aby se měl dobře. Bon protože co dělal? Vždyť on měl jedno jediné téma. COVID. Já jsem si tak kolikrát říkal, co by asi na těch demonstrancích říkal, kdyby nebylo tehdy toho COVIDu. Jestli pak vám někdy vysvětlil třeba problémy ekonomický, obranou politiku a všechny témata, kterýma se zabývá sněmovna. Já jsem občas v jeho projevy, na ty demonstrace na, na tom internetu viděl, že to bylo jenom a jenom COVID. Já jsem s tím souhlasil, s tím COVIDem, já jsem měl stejný názor. Ale na sněmovnu to nestačilo. A že byla pětikolka, no proto tam byla udělaná ta, proto tam byla udělaná ta, Richeckým, ta změna toho zákona. A ti lidé, kteří volili tu pětikolku, ty by, ty, ty, ty by ty budou volit stejně. Tady se právě jednalo o těch milion propadlých hlasů. Já osobně teda tvrdím a tvrdit budu, a můžeme být spolu v rozepři, že lidi, kteří volili takovéhle malé strany, tak pomohli pětikolce do křesel a k veslu. A jestli se, jestli se prosadí, a já se obávám, že ano, ten, to korespondenční hlasování, tak už se jich nezbavíme. Protože pak budou manipulace. Pak to bude otočený o, 100%, o 180 stupňů, tomu věřím. Tak eh, tady, tady o studentech, no, tak to je starý Tohle děkuji, že už mi to poslal, ale maturant tady píše, že v nějaké práci, že kdyby stát nevydával šílené částky na, důchodců, na důchody a nebo je danit, tak by mohl, mohl vydělávat peníze. No to, to, jsou, vás, to jsou největší, největší hlupáci, kteří tvrdí, že důchody nejsou zdaněny. Protože asi nevědí vůbec, jakým způsobem se důchody vypočítávají. Ten důchod je zdaněný, dají vám určitý procento, my teďka máme jenom asi 38% nebo 39%, z toho, co jsme si vydělali. Měli jsme mnohem navíc a to je právě taková ta celoživotní doživotní dáň. Jo. Takže takovýhle hlupáci, ale tohle je starý o tomhle letom, takže to, to, se, to se, tím se nebudu zabývat. Ti mladí vůbec nevědí, jaká bije, a tohle je, tohleto je starý. Tak na Prahu bídy, tady, co jsme, ajaj, tak to je, to je tohleto, tak to taky ne, to je dlouhý. Já tady vemu telefon, jenom vydržte, já si vemu, vemu sluchátko, protože to je první telefon. Na prahu. Tak, dobrý večer, stižte si prosím rádio. Dobrý večer, pane Kapale, zapletalo vás Zlína. Prosím vás, ten pán... To, co ptal, že volím volného, jo, a že volby stinkle a tady to. to zeptat a kde je teď volný? Já o já vůbec neslyším nikde. To za prvé, za druhé, byla jsem u volební komise a ofotila si výsledky a pak jsem si to kontrolovala mm -hmm. a ve většině to teda se dělo. Nevím, jak v jiných městech, třeba větších nebo tak ale vím, že ve Zlíně to se dělo. Jak jsme to spočítali, tak to bylo. Paní Zabletová, mně se ozvalo více lidí z volebních komisí, kteří tam byli dosazeni za SPD a říkali to tež. No. Tam se totiž v těch komisích, v těch okrscích, tam se to nefalšovalo. Dá se to falšovat, až když je to tam počítačově v tom centru dává to, co jde potom ven. Tam se to dá manipulovat. Tam totiž už není občanská a stranická kontrola. No nevím, já jsem si, já jsem si, to, já jsem si to kontrolovala podle toho, co jsem měla opocené. Mm -hmm. A co se dělo? Jedině, jedině, že by někdo tam v noci vlezl a nějak tam očasoval, to nevím. To nevím, Jestem to asi těžko, to asi těžko. No, no. No. Ale jinak něco se dělo. A jinak říkám, kde je teď volný? Já, já co, já nevím, ale řekl abych zapletovala, že jsem to se doslech, že on dělá nějaké, jednou za, za nějaký čas něco natočí, nějaký video a hlavně tam říká, aby mu lidi posílali peníze, jo, takže oni mu tam posílají peníze a on jednou za čas udělá nějaký video. Aha, no, tak fajn, to jste no, oprač... Takže, takže to, je, to je takový bojovník za, za, za práva lidí, jo. Já jsem, to, já jsem, to, ale říkala, já jsem to ale říkala už ještě před volbama, ještě někdy v létě loni, jo, jsem říkala, volný, volný, prostě nevyhraje, říkám a bude po volbách a bude ticho po pěšině. Já to říkal v rádiu pořád, já Takže, to říkal v rádiu rok, protože tak, to bylo blízna... no. například. Asi, tak tomu pánovi, no. Ano, tak, ale, jo. ale víte, já mu jeho, jeho... Názor neberu, protože já jsem v tom 89. se snažil, abychom prosadili pluralitu názorů. A za ty, za když má jiný názor, no tak ho nemůžu přeci. Já s ním nesouhlasím, ale nebudu ho za to, já nevím, nadávat nebo ho nějak dehonestovat. Je to jeho názor. Podle mého názoru to byla chyba a všichni, kdo volili tyhle, ty marginální strany pomáhali, a to je logika, to, je, to, je, to se nedá vodiskutovat, pomáhali dosadit tu pětikolku do sedla. Oni nevědí, že z těch milionů hlasů se dělá takový druhý skrutinium a přidává se to k těm nejsilnějším. No však jo, tak jako já mu nenanávám, já, já mu nic říkám, jako volil, jak volil. Ano, ale je to právě, paní Zapetelová řekne, kde je teď volný. Hmm. Nikde. To je Tak, díky moc. Jo, zatím dobrou. Tak, taky, na Tak, vážení přátelé, dnešní, dnešní, ještě tady máme nějaké, ještě, tady nějaké sms -ky. Dobrý den, pane Kapal. Říkáte, že se neumíte modlit. Bůh zná vaše slova dříve, než je vyslovíte. Řekněte mu vše, co vás trápí a požádejte jej o pomoc ve skytu svého pokojíku třeba. Že se chcete naučit modlit a že ji chcete poznat. Skrze Ježíše Krista je jediná cesta k Otci, on je jediná cesta, pravda a život. V jeho jméně Boha požádejte i poděkujte. Přísahy vynechejte, jste přeci jen člověk. Pán s vámi, Marek Kolbaba. Pane Kolbavo, víte, já vám věřím, že to myslíte upřímně, ale vaše slova. V mém případě nepadají na úrodnou půdu. Já zkrátka jsem příliš starý a příliš toho mám hodně nastudováno, abych e, se dal na víru. Zkrátka já věřit do smrti nebudu. A poslední se Dobře, Dobrý pane Kapale. Souhlasím s pohledem na, na, na André Babiše. Ambivalentní, Charanzanová, Havlíček, Babiš, Aspen, Jourová, Antivastenka, kauza vrbětice. Na straně druhé, nejvhodnější spojení za, za předpokladu, že SPD bude silná strana. Jinak nebezpečí, že by se ano, ODS, Info, Štěpení, takhle, Štěpení hlasů bude asi pokračovat v Praze. V Praze vznikla nová strana pro motoristy, tady tebe z toho. Hlavní téma, cestování po Praze. Díky za vše, Marie. No, po Praze cestování, já vám můžu říct, že to pro mě vždycky je že to pro mě je vždycky očistec, když musím jet přes Prahu. A kor teď za poslední, za poslední roky se to enormně zhoršilo. A to nemám na mysli jenom teď, když zavřeli ten baranďák, ale ale i to opatření, jak se tam dělali ty všechny cykloprůhy a, a, a všechny možné opatření. Zkrátka, Praha je mi líto lidí, kteří musí jezdit po Praze. Asi tak. Vážení přátelé, já se s vámi loučím, dnešní pořad je u konce a zítra od 20 hodin tady bude to můj okamura a ty otázky, které jste tady během té doby měli na mě a směřovali právě k okamorovi, budete moci mu je položit přímo a osobně. Proč bych mu to měl, proč bych mu to měl, tlumočit, když by to měl slyšet od vás. Takže já se s vámi loučím a přeji dobrou noc. No a teď si dáme takovou krátkou písničku od Pavla Bobka, no a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia by je to všechno, opravdu vám přeji dobrou noc.